špatně se to hodnotí. Myslím, že výsledek mluví za vše. Dokud jsme nabídli výhru našima najníma chybama. Začátek utkání, řekl bych, že byl docela vyrovnaný, snažili jsme se nějakým způsobem eliminovat kombinační hru Dukoji. Bohužel přišla první laciná branka, v zápětí druhá laciná branka. Samozřejmě Dukle pomohlo, nám to srazilo kolena dvojnásobným způsobem a byla to z naší strany křeč a zkrátka taková naivní hra. Druhý poločas, náznak snahy nějakým způsobem být aktivnější, snažit se nějakou kombinační hru. Bohužel říkám zase laciná branka, třetí laciná branka, ani nebo ani čtvrtá. Z naší strany mizerný výkon. Zkrátka takový naivní fotbal, s touhle hrou asi bude velký problém uspět další utkání. Bohužel není to první utkání, opakuje se to už po několikáté, že jsme krutě potrestáni po našich chybách. Neřekl bych, že v každém utkání děláme nějak moc, ale vždycky, když nějaká taková přijde, tak jsme potrestáni brankou. Po psychické stránce samozřejmě to neprospívá, spíš nás to srazí a říkám, bohužel musím konstatovat na závěr špatný výkon a nakonec i z toho debaka. Já děkuju.